Tak máme tady před sebou nejlepšího hráče zápasu, JBC Brno a vy jste porazili koho, Luky, teďka? České Budějovice, takže jste skončili ve skupině na prvním místě. Tak co je to úspěch pro JBC Brno? Je to pro nás velký úspěch, Vy jste se na ten turnaj dostali, že? Teď jste vyhráli skupinu, takže patříte mezi nejlepší 8. Co říkáš na to, že jste stali nejlepším hráčem zápasu? Jsi nadšený, tak to je dobře. A bude se snažit určitě i v dalších zápasech, jak to jde. Co říkáš na tvůj tým, jak vám to jde, hrajete líp teďka sezónu? No tak my se snažíme mít týmový tým a snažíme se prostě nahrávat z toho hrávat. Super, tak díky, co